Dlouhou obousměrnou tramvají s nízkopodlažním článkem uprostřed zná asi každý, kdo žije v Praze, Brně, Plzni nebo Ostravě. Takže dnes bude řeč o voze KT8D5. Politické zadání vyrobit takový typ přineslo požadavek na obousměrnou článkovou tramvaj, jejíž všechny dveře budou v jedné rovině. A v Tatře Smíchov tím vznikl typ KT8D5. Vyráběly se mezi lety 1986 a 1993. První dva prototypy byly označeny čísly 0018 a 0019 a jejich testování probíhalo v Praze. Nicméně po zkouškách byly předány do Moskvy a druhý do Ostravy. Kde je dodnes v provozu? Pojďme si nyní říct nějaké technické parametry. Původní KT měla tristorovou výzbroj TV3, tedy stejnou jako o něco mladší podobné T6. -ky. Tyto tramvaje se obvykle používají na dočasných úvraťových konečných. Tedy, když se na trati umístí kolejový přest Kalifornian. Dneska už klasickou kachnu nikde nepotkáme. Většinou jsou rekonstruované do nízkopodlažních verzí. Jediná zajímavější rekonstrukce vznikla v Ostravě, kde všechny vozy udělali jednosměrnými. Krok to byl dobrý, aby se zvýšila kapacita, ale zase se ztratila obousměrnost. V Brně například rekonstruovaným KTčkám zůstala původní teristorová výzbroj TV3. Jednu původní kachnu ale přeci jenom potkáte. V muzeum HD ve Střešovicích konkrétně se jedná o číslo 9048, tedy poslední dodané KT8 do Prahy. Po vyřazení z provozu byla navrácena do původního stavu pododání. Takže si zde můžeme užít krásný béžový nátěr, včetně doplňku typu budníku na číslo na střeše tramvaje nebo harmonikových dveří, které při zavření vytvoří takřka rovnou plochu.